Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska si otevřeme očekávanou novinku Upper Deck SP Signature Edition Legends. Tato nová očekávaná série, jak už název napovídá SP, vychází ze série SP Authentic, ale je zaměřená pouze na legendy. Obsahuje 300 hráčů v základním setu plus dalších 50 formou SP a čekají nás tam nejzajímavější jména z historie NHL. Samozřejmě ten checklist je docela početný a ne v každém boxu musí být podpis Wayna Gretzkého. Jsou tam i relativně slabší jména, ale zase to jsou hráči, kterým třeba tolik podpisů nevyšlo. Box nabízí i početné zastoupení, co se týče insertů a paralelek. Máme paralelky Goldfoil, které bychom měli mít v boxu 3. Měli bychom mít 4 inserty Canvas, což jsou vlastně Canvas karty, jak je znáte ze Series, akorát opět s legendami, takže pro milovníky historie hokeje ideální série. Měli bychom mít i 3 dominant digits, které znázorňují vlastně čísla legend hokeje a všechny tyhle inzerty mohou být i podepsané. Kromě těchto inzertů bychom měli mít jeden rare hit a ke dvěma podpisům, což je vlastně to největší lákadlo. Rare hit můžou být taky zajímavé inzerty. Za zmínku stojí určitě Dark Edwardian a Decagons. Tím největším lákadlem jsou samozřejmě ale podpisy. Kromě těch základních variant můžou být podepsané i Canvas karty, i inserty a hlavně v sérii najdeme i SP Authentic oblíbené Future Watch. V tomto případě jsou to legendy a na kartách jsou fotky z jejich první sezóny v NHL. Bývají varianty buď podepsané nebo nepodepsané. Dalším překvapením jsou tyhle Future Watch v acetate variantě, takže v plastovém provedení vypadají velice pěkně. O tuto sérii je veliký zájem, a nicméně vzali jsme jenom jeden box na otevření, mrkneme se, jak to vypadá, ale už teď mohu říct, že máme na cestě další karty z této série, takže se nemusíte bát, že byste je u nás na webu nenašli. Jdeme se ale podívat, jaké podpisy a jaké karty se podařilo vytáhnout z našeho jednoho boxu. Tak si dáme to, na co se hodně těším, SP Signature Edition Legends Hockey. Tak. A budeme doufat, že se nám podaří super podpisy, aspoň jeden super. Takhle karty vypadají. Dmitrij Mironov, jedna strana, Chris Chelios, a tady budeme mít hnedka Canvas Legends, Denis Potvin se Stanley Cupem, nádherná karta. Canvasky. Steve Thomas a Jean-Sebastien Giguère. Čorsky, Grand Fuhr, máme Future Watch, All Time Future Watch, podpis Rob Brind'Amour, hezký, do 199, tak to je krásná karta. Rob Brind'Amour, All Time Future Watch, to je trošku otisklý podpis asi z další karty. To bylo dáváno na sebe, tak krásná karta. Steve Shutt, Kelly Hrudy. Osi, Vanen a Dominant Digits je Chris Pronger. Je St. Louis. Jede. Karta se mi líbila podepsaná. Samuelson, Glenn Hall a Peter Bondra. Mike Commodore a další Dominant Digits. Joe Sakic, ta by taky mohla být podepsaná, nádhera. Brian McKay, Wendell Clark a Joan Rotiel. Darren Shannon, Maurice Richard a tady máme druhý podpis a je to center Chicago Mark Bell. No, to jsem nikdy moc nemusel. Ani moc nechápu, co dělá v této sérii, ale pochopitelně tam nemůžou být sami superhvězdy, nicméně. Takhle vypadá vlastně gold podpis. Bob Nystrom, Fredrik Olsson. Jocelyn Thibault, Eric Belanger a další Dominant Digits, teďka Temu Selene, Supermana. Shane Corson, Ryan Ferraro.
Colin Patterson a další canvas je Ein Cornuier. Legenda Montreal, Daniel Breer, Jehanen Nimas Edmonton a Charlie Simmer. Chris Tamer, Brandon Shanahan a Martin Brodeur na Profiles Bounty. Martin Brodeur. Pronovost a Adam Graves. Lindgren a tady máme Evolve. A je to Grand Fuhr. Legendární brankář Edmonton, Buffalo a St. Louis. Nevím, jak ten vybíral, myslím, že byl ještě určitě v Calgary. V Torontu. Evolve, Mike Donnelly, Owen Nolan a Joe Sirala. Peter Budaj, Mike Komisarek, Johnny Bucik, Gold Foil. Peplinský Carpenter, Dana Morzin, Paul Isbard a tady máme canvas s krásným light efektem a je to Mike Gardner, Billy Smith a John Graham, McCord, Busik a další profiles, tentokrát Mario Lemieux, Gord Murphy a John Drews. Melnik a další Evolve je Marcel Dion, legenda LA. Joe Nieuwendijk, Pat Hickey a Patrick Roha. Kent Mandeville, Gold Foil RJ Amberger, legenda Columbusu. John Van Bisbrouck, Brian Trottier a Bernie Federko. Jason Woolley. Další canvas je Stefan Matou, Chartro, Lilia a Pet Amberger, pardon. Jan Hlaváč, Steve Eiserman, a tady máme tuhle krasavici, Decagons a 90s Ron Hextall. Krásná karta, byla i podepsané, už to není. Eiserman, Brian Campbell, Pat Hughes, Pierre Bouchard, Daniel Paye a Life After Hockey, Steve Eiserman, Mike Gardner a Mike Richter, Jiří Schläger, Dave Brown z Philadelphia, Chris Pronger, Scott Arneil a Niklas Hagman. Takže tak no, ta Future Watch je velký hit. Myslím, že na Caseych moc není. Jedna nebo dvě. Niner. Euro Brenda bude parádní. Mark Berly za mě podpis, který by tam být nemusel, ale dejme tomu. Asi fajn. Prvně jsem byl malinko nešťastný, ale když se na to podíváte, tak ty Future Watch bývají třeba dvě na case a jsou to velice raritní karty. Byl jsem malinko zklamaný, ne že bych neměl rád Roba Brenda Moora, to je podle mě skvělý hokejista, super legenda. Akorát v tom poměru těch legend, co tam byly, je Rob Brenda Moore ten, který má relativně dost podepsaných karet. Není to tak, že bych chtěl jako znevážit právě Brenda Moora, ale třeba podpisy jiných hvězd by pro mě měly malinko větší váhu. Spíš mě mrzel podpis Marka Bella, což je hráč, který podle mě by v téhle sérii být neměl. Ale jak jsem říkal na začátku, musí tam být prostor i pro taková jména, nejde vytahovat jenom podpisy Vejna, Mária, Patrika Roje a podobně. To by ten box stál trošku jiné peníze. Jako vždycky všechny karty najdete u nás na webu. Roba Brenda Moora dáme asi za vyšší cenu, ale ostatní karty začnou v aukcích od 25 korun. Řadové karty budou formou Kup teď. Najdete je na webu absolutecardcollector.cz v sekci tržiště a zveřejníme zároveň s tímto videem. Stejně tak si dáme jako v každém videu soutěž, kdy každý měsíc soutěžíme o nějaký box, a který získá jeden z našich odběratelů, takže neváhejte dát odběr a stačí odpovědět na dotaz,
který se za chvilku ukáže na obrazovce, a v každém videu jeden dotaz, na čím více videí odpovíte, tím větší šanci máte, tím více hlasů získáte do závěrečného losování, ale stačí vám odpovědět i na jeden. A tento měsíc soutěžíme o box a projekt Series 2 Hobby 21-22, kde samozřejmě můžete najít velice zajímavé Young Guns. A dáme si dnešní otázku, která se teďka ukáže na obrazovce. To je mě vše, já se budu těšit na vaše odpovědi a budu se na vás těšit u dalších videí. Mějte se krásně, ahoj.